22 milionů korun. Natolik by měla být stavba nového vodovodu v Trojské botanické zahradě. Rozhodli o tom pražští radní. Víme, že zeleň potřebuje vodu. Víme, že voda je poměrně drahá a pokud bychom měli vodu používat z vodovodu, tak bychom se asi nedoplatili. Výhoda je, že botanická zahrada se nachází nedaleko Vltavy, takže vznikl projekt, který vlastně využívá filtrací vodu z Vltavy. Podle náměstka primátora Petra Hlubučka se investice do nového vodovodu městu vrátí za 8 let. Poté už bude botanická zahrada moci zalévat jen za provozní náklady a nejen to. Botanická zahrada bude tuto vodu moct využívat nejenom na zalévání, tak jako dnes na to napojíme závlahový systém, ale v té budoucnosti by v botanické zahradě měly být i různá jezírka, tekoucí voda a podobně. Nový vodovod bude částečně hloubený do země a do botanické povede přes zahradu Trojského zámku. Opozice návrh na vybudování této přípojky vítá.